Takhle vypadá okolí Mont Blancu, zhruba 300 výškových metrů pod vrcholem. Odhadem hodina, hodina a půl cesty ještě. Tady první borci se stupují dolů, ty šli zhruba ve 2 hodiny ráno, my jsme šli až po 3. hodině. Yeah. I can give you an advice. Shorter Europe. Yeah. Oh, yeah. 5 meters only is enough. Okay. Good luck. Yeah, okay, thank you. Ciao. Tak se učíme s našimi švédskými kamarády a jdeme dál. Jo, je zima. Tak jdi. Ten nejexplorovanější křeben? Jo. Je to on? Jo. Nebo ještě jeden? Ne, pomaličku. Pomaličku. Jo.